Nejsem tu sám, jsem tady společně se Zdeňkem. Zdeňku, tady a Zdeňkem. Takže dneska to bude opět Minecraftu, ale ještě to nejsem přes. A jsme tu ještě s kamerou vesničané. Čau vesničané. Houta, jak se máte? Tak Zdeňku. Zdeňku. Tak pojď Zdeňku, Diama. Pojď, Zdeněk si odskočil na záchod, dali zavřít dveřka od baráku. A sírové prasečí. Nechci žít. Nechci žít. Máme to hotové. Jam. Tak. Žer. Takže tady máme nějaké enchantované